Ale celkem konzistentní, Bohemka musí kombinovat okolo. Forman půjde do střely a trefuje přesně Patrik Šebek. Máme tady předkládal balonek z toho vytažení do toho předbrankového prostoru a Krejza půjde do zakončení, trefuje přesně. Jonáš Krejza větší možnost zakončení, tentokrát to vzal na sebe sám a krásná kombinace, David Šimek se nakonec prosazuje. Petrák našel Šebka, tady ještě Buršík a trefuje přesně. Už jsem se bál, že tuhle tu